Matouši, dlouhá příprava je za váma, tak jak bys celý tyhle 4 měsíce vlastně bez soutěžních zápasů zhodnotil? Tak určitě to bylo dlouhý, i náročná příprava byla. Odehráli jsme hodně zápasů, který nám určitě dali jako hodně jako fyzický připravenosti i mentální, ale furt ten mistrovský zápas je úplně něco jiného a už se na to těšíme moc. Těm přípravným zápasům, tak který byl nejtěžší, kde se ti nejlíp hrálo třeba? Tak nejtěžší asi byl v Jihlavě a nejlíp se mi hrálo asi s Chrudimí. To bylo 2-0, jsme vyhráli. A generálka s Bohemkou dopadla vítězně 4-1, tak jak to tým naladí na derby, který ho čeká už příští týden? Tak určitě nám to pomohlo dost jako do té ligy a už se připravujeme rovnou na tu Spartu a těšíme se na to. Už to bylo dlouhý a už si chceme konečně zahrát pořádný zápas. A vlastně se zapojili nějaký hráči z A týmu, Honza Bořil, Honza Stejskal, Nero Kryč, Faluši. Jak se ti s nima hrálo a obzvlášť třeba s Honzou Bořilem? Tak je to jako zkušený frajer, takže nám hodně pomohl a s nima se hraje moc dobře. Jako no. Když přijdou na pomoc, tak je to pro nás jako určitě velká pomoc.